že zázemí, které bude v sobotu i v neděli pro vás připravené, je v tomto stavu. Chtěl říct, pokud budete mít nějaké otázky, budeme umět reagovat, rádi odpovíme, ale to gro toho celého, co bychom tady měli dneska spolu dělat, tak je podívat se na to, co je vlastně v tomhle, v téhle mobilní čerpací stanici, což v podstatě tento vůz je. A dneska jsme měli tu unikátní možnost nebýt jenom u té prezentace, moc neprezentujeme, moc neukazujeme žádné slajdy, ale jsme tady, což je v podstatě pro nás jakoby ten nejvyšší stupeň toho dokázání, toho, co děláme a toho, co v podstatě Racing Solution je schopen nabídnout pro spousty motoristických sérií, které v rámci Evropy probíhají. Řešil, že nějakým způsobem vede to popředí v nějakých technologických inovacích, říkáme dlouhou dobu. To, že máme více než 60 let spojení s Ferrari, říkáme také dlouhou dobu, ale není to jenom to spojení v rámci F1, ale to spojení i v rámci spousty jiných závodních sérií, jako je například European Le Mans Series, nebo Superstar Series, nebo Ferrari Challenge. To je v podstatě něco, co není až tak viditelné, nicméně váhou Shell právě kvůli dlouhodobé spolupráci s Ferrari bere naprosto na stejný váhách. Specifikace paliv pro různé závody je opravdu jiná. Je to z důvodu, že ten daný organizátor té dané soutěže si objednává pro celý ten závod to palivo nějaké specifikaci. To neznamená, že v této cisterně je jenom jedno palivo, to neznamená, že pro Le Mans, kde se dělá celý objem paliva přes 1 000 000 litrů na celou sezonu naprosto stejné, že je to stejné, co je ve Ferrari Challenge. Nebo co je ve vozech Superstar Series, ostatní, kromě Ferrari Challenge. Je to jiné a každá ta, například pro Ferrari F1 jsou asi za sezonu asi 3 typy paliv. Jsou to drobné modifikace, každopádně všechny tyhle paliva připravuje naše technologické centrum v Hamburku podle zadání a následně se dostává na ty jednotlivé závodní okruhy. A tým, který pracuje v rámci Global Solution a Racing Solution v podstatě pod touto hlavičkou se nabízí to závodní palivo pro ty týmy v rámci Shellu, tak ten tým je kompletně v Hamburku. Ten tým se skládá z technologického oddělení, tam víceméně se nějakým způsobem připravuje, co to palivo bude obsahovat, jaké bude mít specifikace, aby to odpovídalo požadavkům toho promotéra, toho, kdo v podstatě tu sérii organizuje. Takže pokud bychom se dotknuli toho, co už jsem načal, tak tady v tom voze by měly být dva typy paliv. Jedno palivo se jmenuje Shell Racing Fuel RT a druhé palivo se jmenuje V-Power. Takže ty mi známe velmi dobře, ten V-Power je pro Ferrari Challenge závody. Takže to je jeden balík, je to v podstatě velmi podobné palivo tomu, co běžně prodáváme na pumpách. My se odpoledne potkáme v boxu, kde tým Ferrari nám bude představovat, jakým způsobem pracují s tím palivem, uvidíte, jak se dostává do toho vozu a budou vám prezentovat, jaké palivo využívají na, dejme tomu, na tréninky a jaké palivo využívají na závody. Na závody je to jasné, na závody v podstatě je dané, že musí tady z té cisterny kvůli korektnosti všichni mají naprosto stejné palivo. Není možné, aby si někdo něco přidal z jiného, na závody jde naše palivo V-Power, které je z této cisterny. Potom může být samozřejmě ta tréninková část. Tréninková část je z jejich strany tankovaná na běžné čerpací stanici Shell. Je to tam reálně od nich, jakým způsobem to dělají. Nicméně je to teda základ paliva V-Power minimálně 100 oktanů. To druhé palivo, o kterém jsem mluvil, tak je v podstatě pro všechny ostatní vozy, které tady dnes nebo zítra budou závodit. Je to specifikace, která se zase dělá v Hamburku. Má, dejme tomu, pokud jsme se dotkli těch oktanů, tak ta specifikace je od FIA daná od 95 do 102 oktanů. To palivo se většinou vaří mezi 100 a 102. Takže to jsou reálné oktany, které se nachází v tom palivu, je to v té druhé části a to vtankují ty ostatní vozy. Je to víceméně na dohodě toho celého organizátora a toto palivo bylo od nás objednáno, toto palivo jsme pro ty závody připravili. Samozřejmě musí splňovat ty specifika stejně jako u toho V-Poweru na výkon, na čištění, na spoustu věcí, které potřebují ty vozy tak, aby dobře fungovaly v rámci závodu, aby efektivita spalování byla na nejvyšší úrovni. To všechno se připraví v Hamburku a dostane se sem touhle cisternou. Nad rámec toho, že to připravujeme, tak to i dopravujeme. Ta cisterna je opravdu
certifikovaná pro Evropu a může stát kdekoliv a může se stát. Možná, že přímo reálně uvidíme se, jakým způsobem to probíhá. Můžeme to požádat Štefana, aby to nahlas komentoval a rovnou se to překládal. Nemáme čeho. Nebo nějakou, nasadí to na to auto a to tam steče samospádem. Takže z toho titulu se netunkuje do aut. A tím hlavním důvodem je, že vždycky po závodu, když dojede ten challenge nebo jakýkoliv jiný, tak oni zjišťují, kolik byla spotřeba toho vozu. A to znamená, po závodu vyčerpají to palivo a nebudou ani o litr navíc, když ho nepotřebují, protože to auto je těžší. Takže to je ten důvod, jako proč oni to dávají vždycky z nějakých nádob. Takže se připraví, když zjistí, že tady na okruhu je spotřeba taková a taková, tak oni si přesně na ten závod do toho auta tlačí to, co potřebují na ten reálný závod, ale ne o 5 litrů navíc, aby nebyli těžší. Takže tady říkal, že tady v těch nádobách se vlastně pravidelně nosí vzorky ke kontrole. Komisaři zkušební to kontrolují, jak vlastně tady, tak i potom u těch aut, aby tam nevzniklo, co jsme říkali, něco, že by si někdo nalíval nebo přilíval co si lepšího, nebo jak to říct prostě, aby všichni měli stejné podmínky. To byla hodně zajímavá informace. Máte to přímo v realitě, to znamená, celý ten tým je kontrolovaný promotérem nebo organizátorem závodu, že na reálný závod si nedá nic jiného, než je to, co bylo dotoveno. Vyčerpává se, to jsou ty speciální nádrže, kterýma se tankuje. V podstatě napeče to tam pak samospádem, když se zasune do toho hrdla. Jo, jestli můžu prosit o praktickou ukázku. Vypadá to na supermoderní výdejní stojan. Ale nás netlačí jako ty rychlost, jo? Když jsou potom vytrvalostní závody, tak tam je ten systém tankovaný nějak podle na trénink, kvalifikace, eventuálně závody bez zastávek. V případě, že jsou závody s zastávkama, pak jsou vlastně tankovací věže, kde podle předpisů je daný vysvětlí 2 metry a jsou zpádeno. Dostane tolik litrů, kolik závodní učení vypočítá, že je potřeba na kvalifikaci.